Dámy a pánové, já jsem Honza, vítám vás u nového videa a dneska bych se s vámi rád podíval na hru s jménem Jalopy. Vím, je tady hodně nových věcí, které bych vám chtěl ukázat, respektive hodně nových her, které jsem si za poslední dobu zakoupil. A o čem tato hra vlastně je? No, asi vám to vysvětlím zatímco budeme hrát. Vlastně je to úplný začátek, když jsme nezmáčknul continue, tak jsem akorát začal. Aby jsme to řekli tedy ve zkratce. Je to hodně indie hra od běloruských vývojářů, který bohužel zatím, kterým se nepodařilo před jistými konflikty hru prodat. Takže bohužel zatím je jakoby ve vývoji a není dokončená plně, ačkoliv funguje. A příběh se tady dozvíte časem, jediné, co potřebujete vědět, že tady máme toto auto. Každý ho poznává, je to Trabant 601. Tady pojmenovaný jako Laika 601. Má to hromadu věcí, co to umí ta hra. Můžete se podívat na motor, který budeme postupně vylepšovat, sice tedy do nerealistické části vůči originálu. Ale takhle to vypadá, máme palivovou nádrž, máme baterku. Vodní nádrž pro ostřikovače, karburátor, vzduchový filtr, samotný motor a cívku. Tož k motoru. Pak budeme muset vyměňovat kola. Tady si můžete o nich něco přečíst. Nevím, jestli je to pravda, jestli to u Trabantu tak to je. A máme kufr s nějakým tím místem. Jdeme do něj naházet základní věci, což znamená dvě pneumatiky. Zase ten kufr je přidělaný trošku k té hře, aby to fungovalo, takže tam můžeme narvat dvě rezervy. Kanistr plný benzínu, vodu na doplňování do ostřikovačů a olej. Proč olej, ptáte se? Nebudeme doplňovat olej jako takový do olejové nádrže, ale kdo ví, tak ví, že v Trabantu se přimíchával olej přímo do benzínu. Což znamená, že budeme smíchat olej s benzínem. Tak. Máme připravené věci, pak tu jsou ještě vlastně, pokud bychom o této hře nic nevěděli, tak tady si můžeme zapnout mod, ve kterém vlastně bychom si to auto kompletně poskládali. Takže tady to zavřeme, protože víc toho nepotřebujeme. Tady je pak na odstraňování dekálů, neboli obtisků, které žádné máme, a houba a kyblík na mytí auta, které taky nepotřebujeme. Můžeme se podívat, co máme tady, máme peněženku. Buy storage, k čemu to je? Nebudeme se ptát, asi to nepotřebujeme, hádám. Vidíme, že červen roku 1990, otevřely se hranice. Tady máme našeho strejdu, se kterým vyjíždíme. Máme mimochodem skvělou texturu saka, která se hejbe s kamerou. Jmenuje se Uncle Lufty. Máme to v angličtině, teda časem bych mohl udělat i ve slovenštině, ale vím, že některý by ta slovenština štvala víc než ta angličtina. Takže, když tak si to můžete zastavovat, ve své podstatě bude vám tady vyprávět příběhy o tom, jak to vypadalo za komunismu. Tak vezmeme si klíčky, trčíme do paveň. Co můžeme v autě dělat? Můžeme otevřít dveře, můžeme vystoupit, můžeme zase nastoupit a zavřít dveře, můžeme stáhnout okýnko, nastavit si zrcátko, ačkoliv odraz tady nefunguje, takže je to takový zbytečný. Funguje nám palubní světlo, fungují nám stínítka. Tady máme pasy a máme doklady. Pasy, doklady a peněženku. Můžete si všimnout Deutsche Demokratische Republik. To je místo, ze kterého vyrážíme. Máme tady manuál k tomu. Což jestli budete chtít, tak si to stopněte. Já to jenom hodně rychle procvakám, jelikož to znám. Tam je prakticky vysvětlen všechno, jak v téhle hře funguje. Ačkoliv já jsem člověk, který se to radši učí. Pak nám fungují světla, stěrače, který můžeme tady zmáčknout a ustříkneme si. Původní Trabanty to neměl, stejně jako neměl palivoměr. Tady máme, to je myslím na nouzový stání a tady máme taky na nouzový stání. Bohužel blinkery to zatím nemá, prej nepotřebujeme. A řazení to taky nemá. Takže, startujeme.
Má to krásný zvuk, nebo ještě se nebudeme odbrzďovat, protože si musíme vybrat cestu, kam vlastně pojedeme. Je to tady po jednotlivých částech, kdy musíme dojet až do Turecka z východního Německa, takže teďka jedeme k hranicím se západním Německem. Takže, respektive tady máte Německo, tak tady jsme, dojedeme sem, západ je tady, takže do východního Německa k hranicím České republiky a máme si vybrat trasu. Můžeme si vybrat, jak dlouhou trasu chceme, jaké bude počasí, zda bude benzínová stanice po cestě, anebo otazník, který my vlastně chceme, protože to znamená, že se u dálnice může vyskytovat vrak, který budeme moct vyrabovat pro lepší díly. Takže jedeme. Vidíte, že hra má hodně jednoduchý design. Strejda nám tady o toho bude mluvit, tak si to když tak stopujte, nebo já to tady nechám pro trošku dlouho, čisto nebudu asi. A vydáme se tedy na cestu. Je to hra, kterou máte ani ne za 3 hodiny sfouknuto, jako pokud neděláte vyloženě blbosti. Já jsem třeba člověk, který přišel na takový, jak to říct, infinite money glitch se tomu říká. Což znamená prostě je to chyba ve hře, která vám zajistí nekonečně peněz. Až přijedeme do první lokace, tak vám to ukážu. A postupně si tím vyděláme na všechny vylepšení tohoto vozu. Například pak budeme mít i zahrádku, budeme mít vepřed takovou ochranou klec, na kterou budeme moct dát přídavná světla. Bude to perfektní, každopádně. Budeme si moct pak vyměnit i dveře, protože zatím máme takový ošklivý, docela zničený. Má to docela hezkou grafiku, ta hra má ani ne 600 MB. Takže tu hru byste narvali i na telefon, vidíte, tady máme vymodelovanou T34. Krásně. Opravdu jako ta hra má hezký audiovizuál. A já bych se neměl kochat při řízení, protože když se budete kochat při řízení, tak je pravděpodobnost, že nabouráte. Což tady v té hře platí velice dobře. A tady na nás trouby, ačkoliv my jsme s 20 kiláků za ním mám. Přejdeme si do druhého prům. Já nejsem moc dobrý řidič, mimochodem hraju to na myši a klávesnici, takže ono to tomu i odpovídá, nehraju to na volantu. A co vám můžu prozradit, budou se tady občas nacházet balíčky na silnici. A ty balíčky my chceme sbírat, protože v tom můžou být různé věci, které ztratily kamiony. Třeba můžou v tom být láhve vína, šití, můžou v tom být sýry, klobásy, cigarety a pak to můžeme na benzínkách prodat. Takže i z toho, to jsou oficiální příjmy, které v té hře máte mít. Jak vidíte, jakož máme základní motor, tak jedeme 20, hádám kilometrů, ano, kilometrů za hodinu, můžeme si to i přiblížit. A za těch ani ne 10 minut, co hrajeme, už jsme najeli skoro 100 kilometrů. Hádám, jo, budou to kilometry. Naštěstí ty lidi za náma jsou taky pomalejší. Můžeme si tady i pustit rádio. Na chviličku, je to takový otravný, je to krásný detail prostě, že to v té hry přidali, myslím si. Opravdu jako tu hru to... Ta hra je díky tomu živější, ačkoliv nevím, jestli o původní Trabant měl rád, já se přiznám, my jsme Trabanta měli. Přesně takovou 601 Deluxe, což byl sedan a měli jsme ho v celomodrej. Byla ta pastelová modrá. Krásné auto, to bylo v luxusním stavu a pak jsme ho prodali. Jelikož, jak už jsem v předchozím videu říkal, jsme začali dělat spíš druhováčný reenactment. A tak jsme si... Tady zastavím nouzově, můžeme zapnout ty. Možná tady budeme teďka někoho trošku brzdit, tohle je ta krabice. A zase, vtip je v tom, že se nám nevejde do auta, co s tím uděláme? Uděláme strašlivou blbost, ale ono to funguje. Do krabice si prostě vezmeme na koleno, protože v tom můžou být perfektní věci. Jo, vypneme. Je to hrozná blbost, jakož to můžou být třeba láhve s vínem, která jedna stojí 300, já to vypnu, aby jsme se nerušili s rádiem. Takže můžu v tom být různý celosti a láhve vína pak stojí třeba 100 nebo 2. Tady je zrovna ještě jeden balíček. Tak zase zastavíme.
Říkám, jako tohle je nerealistický zvlášť, protože by ta dálnice byla plná aut. Zase musíme to udělat metodou, kterou... No, počkat, ale ta by šla otevřít. Možná, že by v tom mohlo být něco malýho. Takhle to můžete soupnout. Tady tu krabici neotevřu, protože na ní zámek. Si pak budeme koupit páčidlo. A vidíte, máme medicínu, kterou si sem můžeme hodit. A pak ji po cestě někde prodáme. Tak snad vidí, že mám výstražní. Vidí, že má výstražní, ale nemůže přijet to je ani protisměr, do druhého pruhu. Ale hezký teda, že na mě počkali. No a já bych viděl, že tady teďka udělám takové menší zrychlení. Zastavil bych vám to akorát, kdyby se něco dělo, no a uvidíme se v příští destinaci. Tak a můžete si všimnout, že je tady sjezd, na který nemůžeme, Lípcik. A my jedeme stále dál na Drážďany. Dobrá tedy, tak jedeme dál. A vidíte, že se nám začíná kouřit z motoru, což je problém, protože se nám začíná opotřebovávat díl. Je to tady strašlivě zrychlené, aby se v té hře samozřejmě něco dělo. Máme na to už krásných 205 km trabíku, takže kola už jsou na odpis, motory a vyhození v této hře. Zatím to není takový průser, zatím to jede, takže doufám, že se do těch Drážďan ještě dneska dostaneme. Za chvilku mám takový pocit, že nám končí dálnice. Ano, je to tak a máme tady hromadnou bouračku. Je to vtipný, protože ta hra má vlastně uměle vygenerovat auta, všechno a zácpy. No a tady je zácpa z toho, že je auto převrácený na silnici. Jak smutné. A my si tady můžeme odbočit. A my odbočíme, protože tady by mělo být jisté vrakoviště. Ano. A tady stojí Trabant. Tak. Tak, co tady z Trabantu máme? Základní. To není možný. Tak tohle je docela vtipný, poněvadž tady je všechno úplně základní, takže tady z toho nepoužijeme vůbec nic. Koukám? Jo, se mi to asi jenom zdá, že nám svítí světlo. Takže pane, zkusíme to opravit, opravuje motor a všechny ty týdy se opravují pomocí jakzvaných repair kitů. Vidíte, že durabilita je mírně menší. A máme 3 litry z 10. Jo, po 4 použití, jak se nám to vypaří. Tak ještě dotankujeme rovnou, když stojíme. Prvně nalijeme palivo. Tak 10 litrů. Trochu benzínu nám ještě zbyde a mixneme to s olejem. Olej bych poprosil. Naštěstí tady se na ty věci většinou nerespawnou, což je veliká výhoda. A dáme tam optimální. Mohl bych dát i hodně bohatou, protože pak se nám to tolik neničí, ale myslím si, že to není takový problém. Nešel by tam dát už jeden ten box? Jo, můžu tam dát jeden box, skvěle. Tak, pomalu ale jistě vyjíždíme do Drážďan, což bohužel v této hře, jak není dodělaná, tak tady prakticky není život. Nejezdí tady auta, nechodí tady náhodný kolem jdoucí, funguje tady akorát benzína a motel a takzvaný autoshop Laika, od kterých vlastně máme Trabant, takže by se dalo říct, že je to Trabant shop. Objevujeme si tady to městečko, vidíte, opravdu je to prázdný, nesvítí tady žádný okna. Je to takový hodně pochmurný. Až je to smutný vlast.
Bohužel zatím to není dodělan, tady máme Leica Shop, na ten se podíváme asi až později, a já bych potřeboval benzínku. Tamhle vidíte státní hranici s Českou a Slovenskou federativní republikou. Tak a my si zajedeme na benzínu. Tak, no, zaparkujeme to tu, vezmeme si peněženku a půjdeme si koupit pár věcí. Klidně to tu nechám takhle rozdělan, protože vím, že tady stejně nikdo nebude. Tak, co potřebujeme? Potřebujeme páčidlo, tady za 25 marek. A tady vidíte ty věci, které se právě dají koupit, respektive prodat. Koupíme oba dva ty, ne, koupíme, jo, asi jeden koupíme, ten repair kit, pravou rukou, tak, můžeme takhle položit peněženku, ona se automaticky odpálí do auta, protože tohle je chytrá peněženka, už v 90. letech. Tak, vezmeme si tady ty bedny teďka a otevřeme. Tak, takový menší mystery box, řekl bych, tak. Takhle jedna. Tyjo, máme štěstí, zrovna krabice vína a v druhém, hodně medicín. Jedna láhev vína, jak vidíte, tak stojí 40, nebo má cenu 40. A když to vezmeme společně ještě tady s dvouma medicínama, já bych si to asi mohl vzít do toho košíku. Takhle vezmu ten košíček na to. Protože těch medicín nám opravdu dali hodně. Tak akorát. No a teďka vezmeme tento košíček dovnitř. Ještě společně s naší peněženkou. Měli jsme 100, jak víte. Z čeho jsme něco má utratili, tak teďka to napočítáme a dostaneme 138 marek. Takže dalších 198, takže máme 198 marek nyní. Ono je to univerzální měna, čím špádem, ono se to neřeší, ale si uděláme i takzvaný pak s nekonečně palivem. Tak, zavřeme jedny dveře, zavřeme druhý dveře, startujeme. No, nechtěl jsem mu chytnout. A jedeme do motelu, kde ukončíme tuto kapitolu východního a západního Německa. Motel by se měl tyčit, myslím, ano, přesně před námi, respektive před námi a lehce vpravo. Tak, kde, jo, tady. No, chrát, to auto má zase strašně divný zvuk, občas se mi to stane a nevím proč. Tak. Ukážeme, co jsme se naučili v autoškole. Jakože já jsem v autoškole zatím nebyl, já se říct. Tak. Ukažte, nestojím přes čáry. To je úplně nádherně, ještě by se vedle mě vešel traktor. Tak, vypneme světla, máme zataženou ručku, klíče necháváme v zapalování zásadně, protože vy je nemůžete vytáhnout, můžete akorát nastartovat, takže klíče tu necháme a možná by bylo teda dobrý zavřít kufr, se kterým jsme asi teďka jeli otevřeným, jajks. Tak, vidíte, že je tady 20 marek na noc. Mimochodem, hrozně se směju tomu, že je tady jenom pár postav, že jo, některý jsou v benzínce, některý jsou tady v tom. A podívejte se, jo, takhle, jaká to ženská má mlíkárny, to je skutečný. Oni udělají pár, pokoj. Oni tady udělají regulárně pár postav a všichni udělají se strašně velkým poprsím. Nevím proč, ale je to pěkné. Aha. Dobrá, tak si jdeme lehnout. Má to krásnou animaci udělanou.
Jak vidíte, hrozně se mi líbí, jak tady strejda po sobě uklidí. Jo, já ho aktivoval přes zeď, nevadí. Jo, on už sedí v autě, aha. Vidíte, že já mu z toho rozestal, necháme to tak, tady máme skříň. Takový jednoduchý pokoj tady. Nic tam není mimochodem. A vy můžete klepat na dveře ostatním a v tom celém vlastně spočívá ta strategie Infinite Money Glitch. Vy můžete totiž zaklepat na každý dveře a ona vám říká, abyste nerušili hosty. Ale když se vám povede, tak vám někdo takhle přesně slidne pod dveřma peníze, že chtějí třeba ještě jednu noc. Dobrá, máte 20 marek. Co když dám restart? Co se stane? Já vám řeknu, co se stane. Můžete to jít odťukat znova, ale ty peníze, které jste si viděli předtím, vám zůstanou. Což znamená, že vy takhle můžete obťukávat prakticky do nekonečna a dostanete za to neskutečně hrozně moc peněz, když to budete dělat dlouho. Já jsem si třeba takhle byl schopný vydělat prostě 3000 třeba. Což tady v té hře, když máte pracovat s 200-300 markama, je neskutečný. Já zatím to nebudu dělat z jednoho prostého důvodu, protože oni vlastně vám dávají peníze podle toho, kolik stojí nájem a ten nájem se bude postupně zvyšovat. Takže nemá cenu to úplně dělat teďka, lepší je to dělat v těch pozdějších částech tak. Říče se magicky objevili opět pod stínítkem. Tak, podíváme se kam teďka. Teďka pojedeme přes Československou republiku, respektive Českou a Slovenskou federativní republiku. A buď to benzína nebo bez benzína, já jsem asi těch 210 km bez benzíny. Takže si teďka můžete podívat, kde bydlíte a jestli jsem právě projížděl okolo vás. Respektive tady někde asi budou hranice se Slovenskem, bych typoval, že jo. A já jakož bydlím v Plzni, tak jsem někde tady. Takže tady někde bude Praha, typuju. Brno bude někde tady, nebo tady spíš. A tady bude Bratislava, bych typoval. Možná jsem ze sebe právě udělal naprostýho pitomce a i to je možné. A mimochodem jdeme se podívat ještě jenom rychle na jednu věc. A to je... Ano, předtím tak jsme měli kanister do půlky plný, teďka je plný úplně. Je to strašná sviňárna, ale když to funguje, tak proč to nevyužít, jo? Tak a my musíme teďka, ano, my to musíme celý oběct, takže bych to udělal asi tak, že se tak jako nehezky tady otočíme takhle na tej, na křižovatce. Nemělo by se to dělat, já to vím, ale když tady nikdo nejezdí, tak mi to nevadí. Ujeli jsme bez 2 km už 300, což jako ono na výsledku tam máte asi 1700. A vidíte, že už mám špínu na skle. A co s tím uděláme? Prostě to očistíme. Naštěstí zatím ty silnice nebyly tak hrozn. Já vím, že jsem právě najel do protisměru. Říkám, díky tomu, že nehraju na volantu, tak jako řídit tady s tím není úplně jednoduchý. A vidíte, Česká a Slovenská federativní republika. Akorát vyjíždíme sem. Tady můžete vidět, že třeba kdybych přijážel ty medicíny a oni mi můžou udělat náhodnou prohlídku, tak by mě mohli zatknout. Tak, zastavíme, stáhneme okýnko. Dáme jim papíry. Tak co? Udělají nám prohlídku. A vidíte, a zrovna by nám ji udělali. Ale jakož já tam nic nemám, co by vadilo, tak není problém. No a můžeme jet. Mimochodem můžete si všimnout, že ten zvuk, když si teďka otevřu okýnko, tak si všimněte, že ten zvuk motoru a všeho je mnohem hlasitější. Je to hezky udělaná mechanika. Mimochodem, když bych dlouho stíral tady, tak si můžete všimnout, že občas se mi ten pravý stírač zasekne. Nevím, jestli to je z nějaký realistický týže, že se to dělo, nebo že je to jenom schválně jako herní mechanika, ale je to otravný. To můžu říct každopádně. A mimochodem, krom toho, že jste nám doplnil benzín, tak se nám doplnil i ten volej. Což je perfektní mechanika. Já si asi pak koupím dva kanistry, protože tady ve výsledku můžete mít asi 50 litrovou nádrž.
A u té 50 litrový, tak já už tam pak moc často nečerpám. Já tam pak většinou, já třeba za dvě cesty pak dotankuju jednu a mezi tím tam vyházím ještě ty dva kanistery. Můžete si všimnout, že jsme dojeli přes Českou republiku a máme tady krásný březový les. Ano, přesně o tom teďka mluví. Jo, fajn, takže nepůjdeme prý do vězení, ale dostaneme pokutu. A všimněte si, jedeme do Šturovo, což je na Slovensku. A myslím si, že je tady někde i znímka, jo, do Maďarska. Ono je to vtipný z toho důvodu, že já jsem byl teďka nedávno v Maďarsku, na modelářské soutěži. Kdo už je na mém kanále nějakou chvíli, tak ví, že modelářské soutěže jsou u mě častý. Byl jsem tam v Maďarsku, takže teoreticky za to jel jsem tu samou trasu, akorát jsem jiný z východního Německa, ale z Plzně. Já bych to viděl tak, že tady zase udělám menší střih a uvidíme se u něčeho. Právě jsem otevřel balíček a máme tady kávová zrna, nějaké kafe za 1,2 marky, takže skoro nic. Ale když bychom to převezli do dalšího státu, zavřel jsem kufr. Můžeme tedy jet. Jo, vypneme blinkry. Vidíte, že už tam kouří z motoru a zatím to není hrozně, takže já jdu pokračovat. A, bacha, dámy a pánové. Před náma Trabant odstavený. A to nevypadá, je to Trabant. Možná by tady mohly být nějaký dobrý náhradní díly. Prosím, strejdo, omlouvám se, jestli si to teďka nestihli přečíst. Ale já jsem třeba zařadit zpátečku, ručku. Je tady něco, hele, hezky, voda. Oni byli docela bohatý. A vidíte, odvíjí se to i od toho, v jakém státě jste, takže tady je niť a medicína. Je to česky, zatímco v Německu to myslím bylo německy. Tak nemá něco hezkýho v motoru. Tyjo, Kron, Kong, Carburetor, jo, mají tady nějaký lepší věci. Tak jdeme vypnout motor. Musím sednout do toho. A jdeme měnit. Jo, a ten karbec je docela těžce poškozený, takže ho opravíme. No, budeme si muset co nejdřív asi sehnat zahrádku, to tak vypadá, aby jsme měli víc věcí. Samozřejmě nenechám to tady jen tak ležet. Hodím to takhle. Řekněme, že bych to chtěl hodit do toho Trabanta, takhle. Přechod to dáme takhle. Ať se to tady neválí přece jenom. Tak. Mnohem lepší. Tak, můžeme pokračovat. A vidíte, že vyjíždíme na Slovensko a máme tady jakouhle silnici. Už to. Byl hodně ošklivý zvuk, jsem si jako říkal, co se děje. Jo, zapneme světla. No a tohoto jsou olejové skvrny, takže ty se tvoří díky tomu, že má ten poškozený motor. Ty nejdou. A my nemáme benzín, tak to ta hra mohla říct hned. Ale to se tedy prosím pěkně stane, když vám dojde benzín, takže. Ne, tak tady ten volej se nedoplní, zajímavý. Benzín prvně. A došlo nám všechno. Takže budeme správní údržbáři a tohle tady zahodíme, protože už to nepotřebujeme, hlavně že máme dvě flašky, no. Tak, zavíráme, prosím, řekněme, že to startuje. Skvěle, můžeme dál. Takový malý fail, tak jedem. A moje auto se právě změnilo v myš. Takže já to opět střihnu a užijte si zrychlení.
Jo, dámy a pánové, jsem zpátky po chvíli a máme tady vlak. A víte, co je u vlaku? Minimálně to tak bylo naposled. Minule tady bylo strašně moc. Přesně se ještě tady nějaký hlášení. Hezky. Dřív tady bylo hromada valíčků. Vypadá to, že tady už se to nekoná. A zkusím se podívat ještě na druhou stranu, protože tady u té trati už vždycky vyvávaly nějaký balíčky. Mimochodem, měsíc je krásná jeskokoule, kdybyste to nevěděli. To vypadá, že dneska pro nás žádné balíčky nebudou, co se dá dělat. Vrátím se zase zpátky do auta a pojedeme dál. Si smrknu takhle, ne. To docela děsivý, takhle, když tady nejsou ani ty lampy, ale co se dá čekat od klasického Slovenska. Doufám, že mi tady někde nerupne třeba ještě pneumatika. Nebo že se tady nezjeví nějaká kreatura. A vyjíždíme na slovenské hranice. Téměř, tady už bychom možná mohli trošku zpomalit. A zítra jdeme do Maďarska. A to bychom si asi pak nechali na příští video, takže bych vám tady ukázal ještě, jak funguje ten systém toho vylepšení. A třeba bychom si koupili zahrádku, když to půjde. Co? Jo. Tak, ale Slováci to nemůžou mít jen tak, protože tohle je město... Fakt jako u Dunaje, dá se říct. Prém si teda zajedeme, se nesněme nějaký repair kity. A dotankujeme benzína. Tak, otevřeme kapotu. Kola už hlásí, že bych chtěl asi výměnu, ale neukážou mi, jak jsou na tom teďka. Šelca blbý, tak dobrý den. Tak, vezmeme si tady jednu... Pravárenskou sadu, jeden olej, děkuji. Tak kolik moc, 98, dobrá. Pneumatiky máme zatím dvě a víc jich asi. Ok, má water tank, to zatím asi opravovat nebudu. To je na listu úplně nejposlednější, teďka jsme potřebovali opravit ideálně ještě ten motor. Tak a... Tady funguje jedna krásná věc, a to taková, že můžete to auto vzít, ne, a můžete ho tlačit. Což jako u Trabantu by v reálu šel se co v pohodě. Tak ho dotlačíme tady k pumpě. Ale ne. Ještě jeden litr by tam nešel, prej ne. Tak dokoupíme ještě do kanistru. Víte, že se nám zavřela brána, aby jsme nemohli benzín ukrást. Což je jedna z funkcí této hry. Tak, kanistr. Natankován. Hodíme do kufru, do nádrže přilejeme ještě olej. Cvak a cvak.
Optimal mix. Jo, a prodáme tady ty věci. Oni sice mají nulovou hodnotu a já to nechci převážet, kdyby náhodou to je nějaký problém. Jo, a vlastně dostaneme za to jakoby slevu na 11 marek. Takže za 11 marek v téhle hře máte plnou nádrž. Cvak a cvak. Tak tady. Peníze se nám magicky portnou zpátky do kapsy. Jak to, že mám 209 marek najednou, že by to bylo? Že by ty věci byly tak drahý, asi jo. Tak jo. A dojedeme do... Tak dojedeme do... Jo. Dojedeme tady do... motelu. A já tohoto video ukončím. A motel by měl být tady dole, pokud se nemýlím snad. Tady vidíte Dunaj. A my pak pojedeme mostem přes Dunaj. Tak, doufám. Je to tak? Ne, tak tady motel není, tak si to vyjedeme ještě jednou nahoru. Akorát do kopce to moc netáhne. To my jedeme skoro 90 stupňový úhel, jako to je ten trabant docela dobrý. Tak, můžeme si zavřít okýnko mimochodem. A teďka už bychom asi mohli i stírnout ještě jednou a ono by se to... Asi ne. Jo, on je motel hned vedle tady. Dobrý tedy. Tak, Stryha si vezme jeho kufr. Nezasnul jsem, tak zasneme tady odsud. Tak auto zase zaparkovan perfektně, jo, můžeme s ním i takhle do něj narážet, což jsem asi úplně nechtěl. Teoreticky tím můžeme pomálu i převrátit. Takhle bych parkovat neměl, ale jakož sem nikdo jiný nepřijede, tak je to jedno. Tak tady ještě 20. Jo, a já mám pas, ten se hodí. Musíme ještě jednou, no, vidím zelen, tak si myslím, že jsou to peníze, ale je to pas. Tak tady. A zavřu dveře, protože to se mi taky nepovedlo. Tak, tady. Just down, jo. Jo, to je to, co říkám. A to říká vždycky, protože je to jedna ta samá postava tady, že jo. Jo. Tak jo, vyspíme se, teďka už na strejdu nečekám, nebo počkám. Tak, spíme se. A přitom tedy já doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte hodit like a odběr. A budu se s vámi těšit u dalšího videa. Zatím. Ču. So sing and wir. Adieu.